This is my revenge. Paranormal prank. Na mobil. Co? Tady ne. Ty vole, asi na záchod skočím, co? Jo? No většinou nejdeš se vyšlo. No. Teď se už to držím, ty vole. Ty vole, co tam bylo? Kurva. Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? Ten tam byl. Ty vole, co bylo? Ty vole, piš! Neprdele! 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 Kde to je? Kde to je? Pičo! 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 Helenka!